Film Ombre byl natočen ve Spojených státech amerických v roce 1966. A po pravém a nefalšovaném westernu vám snad, vážení diváci, přijde vhod půl hodinka ve společnosti orchestru Československé televize, který uvede jeho dirigent Václav Zahradník. Přeji vám dobrý večer jménem orchestru Československé televize. Filmem se vlastně naplnilo pět přání z Kavčí hor, no nicméně pro vás, kteří jste tady zůstali, i pro vás doma u televizních obrazovek, jsme přichystali takové malé hudební nocturno s naším orchestrem a našimi hosty. Už v průběhu večera jste tady tleskali zpěvačce, která s námi nyní velice často spolupracuje. Obzvláště teď, kdy přichází z písní, která, jak myslím, navodí tu správnou atmosféru. Věra Martinová, Dál jen vejdi. Přicházel s rosou každé ráno, na dveře psal mi, že je sám. A já si tolik přála jen podlehnout jeho nástrahám. Byl plachý, doteků se bál, když mluvil, očima se smál. Říkal mi plný lásky, dál jen vejdi, do snů pro zlatovlásky, dál jen vejdi, pro štěstí bez nadsázky. Rosou každé ráno, bál se mě jenom obejmout. Snad čekal na zázračný den, zatím se ztratil horký proud. Byl zvláštní, dnes to dobře ví. Myšlenkách dál mu odpouští.
opouštím. Říkal mi plný lásky, dá jen vejdi, do snů pro sladlo lásky, dá jen vejdi, pro štěstí bez nadsázky, dá jen vejdi, do mých snů. Někam ke hvězdám, do mých snů. Tak a jestliže Věra Martinová v naší populární hudbě by se dalo říct, že je takovou začínající nebo nastupující, lépe řečeno, hvězdou, tak s dalším naším hostem pracujeme už skutečně dlouhá léta. Nevím, jak bych to... No, řekněme, Václave, že ne poprvé. Čerstvou pěnou prošli jsme dávnou scénou všechna jména a místa, co znám, i ta, na která nevzpomínám. Každý jsme přesně věděl, kdo s kým v lavici seděl, jenom ne to, jak se zdá, jaké jméno, kdo z nás má
návyky před maturitou. Před maturitou. Před maturitou. Před maturitou. Kde pak asi jsou? Tak to byl Vašek Neckář a já jsem teď v skutku velmi rád, že mohu uvést Vangelisovu skladbu Vozíček z červánků, kterou vám zahraje náš solista na tenor saxofon Jirka Jech.
Písničku Štěstí u nás zpívala Marie Rotrová. Převzala ji z repertoáru tehdy začínajícího zpěváka. Dnes tento zpěvák je samozřejmě hvězda a my máme štěstí, že ho můžeme mít v našem programu. Je to Bernie Paul! Or if you don't have to
Bernie Paul. A Bernie Paul byl zároveň posledním hostem našeho dnešního nocturna. Takže já vám přeji dobrou noc a někdy zase nashledanou.